Ahojky přátelé, vítám vás u tohle velice důležitého a pro vás zajímavého videa, protože dneska se dozvíme výsledky velké kreslící soutěže 6. ročník. Přihlásilo se vás enormní množství, ačkoliv jsem to nečekala. A hodně z vás to poslalo na poslední chvíli. Poslední den 31. srpna mi přišlo 400 e-mailů. Takže to hodně soutěží zamávalo a my se jdeme kouknout, jak to celé dopadlo. Ještě jednou bych vás tady ráda přivítala, nacházíme se v mém novém ateliéru. Pokud náhodou byste chtěli si nechat u mě pořídit fotky, tak se koukněte na Facebook anebo Instagram Ateliér Novak. Já si takhle udělám reklamu, když tady, abyste mohli se mrknout. Ale to bylo jen k tomu, kde se nacházíme a teď jdeme k velké kreslící soutěži. Mám tu sebou notebook, kde budu ty obrázky hodnotit. Ale chtěla bych samozřejmě poděkovat sponzorům této soutěže, kterými jsou značky kreslících výtvarných potřeb Pentl, Monami a Marvy Ušida, které máme přímo od stránky techdro.cz. To vám ukazuju zrovna výhry, které vyhraje první místo starší kategorie. A druhým velkým sponzorem je značka XP Pen grafických tabletů, který pro vás budou také odměnou pro první tři místa, třetí, druhé a první místo. Takže výhry tu jsou jako veliký. Celková účast byla 950 kreseb. Je to brané stejně jako každý rok, dětská i starší dohromady. Nicméně pokud se nepletu, je to podle mě druhá největší účast, co kdy byla. A my se jdeme kouknout rovnou na dětskou kategorii. Můžete sledovat top 30 vašich nejpovedenějších kreseb, které byly vlastně ve věku 0 až 11 let. Takže si to můžete krásně prohlídnout. Chtěla bych všechny děti pochválit, že se s tím dali tolik práce. A věřím, že pro ně už je odměnou to, že se dostali do top 30 z tolika kreseb, jo. Je to opravdu úžasný. Tak, já se letmo podívám s vámi. Nicméně, jako každý rok jsem si i letos udělala ještě extra složku top 10 nejpovedenějších kreseb teď v dětské kategorii. A jdeme se na ně už konkrétněji podívat. Protože přímo teď tady s vámi budu z této top desítky vybírat tři místa, která vyhrajou. Tyhle obrázky jsou úplně skvělý. První obrázek máme Aji. Nebudu moc to prodlužovat, ale ke každému chci něco říct. Líbí se mi moc ten tvůj styl stínování. Je tam vidět, že ještě jako máš nějaký kroky před sebou, nicméně jsi na úplně senzační cestě. A ta souhra těch barev je strašně krásná. Anička. U Aničky se mi extrémně líbila ta želva a za ní ty medúzy, takže díky tomu jsem si toho hned všimla. A máš to takový jako čistý, hladký, hezký. Mohlo by tam být víc toho stínování, ale tak je to v dětské kategorii. Pak tu mám obrázek od holčiny jménem Chipsa, nebo nenapsala mi do e-mailu jméno. No, to nevadí. Tahle kresbička, malbička, fixama je hrozně hezká. A máš tam hezky otisknutý ten tvůj rukopis. Řekla bych, že je to asi, že jo, ta Alenka v Říši divů, tak jsi to hezky uchopila fakt po svém. A je tam vidět fakt ta tvoje autorská práce. Eliška. Eli, máš hrozně hezký vzadu ty delfíny a hezky jsi tam pohrála s tím přechodem od světlý barvy do tmavší. Emička. Emi. Tady je úplně výborná ta, já jsem chtěla říct medúza, to není. Budu tomu říkat, že je to vzadu drak, jo, ono to má nějaký název, ty. Je to úplně výborný. Fakt je tam vidět i hodně stínování. Hrozně se mi líbí záda, ty vodní, ženský. Fakt výborný. Škoda ty vlasy ještě, ty tam to jediný tak jako kazy, že ty jsou nejvíc takový odfláklý, bych řekla, ale jinak se mi ten obrázek hned na první pohled hrozně líbil. Janča má úplně krásnou kresbu. Nebo to bude, ježiš, malba. Tak máš to fakt, tak jako máš nejvíc asi propracovaný to pozadí, bych řekla. Až taky škoda trošku tý holčiny, jako když máš tak skvělý to pozadí, tak ještě jako třeba ty její vlasy taky mi to tam, jako jak jsou v tom středu skoro, tak mi to tam trošku taky ještě ochabujou, ale jinak a ty spodní ryby dolní jsou dobrý, no. Janka. Tohle je hrozně hezká práce fixama. A opět se mi tady líbí, jak jsi tam vlastně kreslila po svém stylu. Ta modrá je méně stínovaná, než ty ostatní mi přijde trošku, ale je to pořád krásný. Já tam jako prosím vás hledám takový... Já se sama snažím odůvodnit, kdo vlastně pak jako se umístí. Tak, Lea. Lea má hustou kresbu pastelkama. Výborná práce, tyjo, na té holčině. Ty svaly jsi tam vyrýsovala luxusně. Úžasná želva, ten delfín vzadu. Ještě trošku to moře, tu hlubinu by to chtělo trošku si pohrát. To se soustředím na detaily, to ani není třeba. Je to nádherný. Linda. Linda to má taky hezký. Je to zajímavý, jak je to tam takovej trochu ostrý přechod mezi těma dvěma světy, ale to je jedno. Nejvíc se mi líbí
asi ta spodní holčina, jak tam mává s tím mečem, ale je to krása. Tak pak tu máme Sophie, která teda má, co mě tam fakt zaujalo, ty delfíni. Ty delfíni a ta želva, to prostě, ten přední delfín Korti to tak jako celý vyhrává, že tu tahle kresba je. Ta potápička, ještě bych chtěla na ní zamakat, ale jako souhra je to fakt pěkný obrázek. A to je všechno. Tak přátelé, a jako já jsem docela drsná letos, co? Že říkám i ta negativa, ale to říkám rovnou, abyste si třeba všimli i vy, proč vůbec v té top 10 nejste, když tady kritizuju něco v té top 10, jo. Vždycky je dobrý stínovat co nejvíc. Mám to tady. Na třetím místě se umístila Emička. Emi, gratuluju, moc se mi fakt líbí ten zadní drak a vlastně ta tvoje vodní žena. Ta je stále prostě luxusně nakreslená, namalovaná. Na druhém místě se umístila Janča. Jani, gratuluju, prostě i tam to pozadí úplně wow, úžasný, to pozadí ti to vyhrálo. A na prvním místě se, přátelé, umístila Lea. Leo, gratuluju, je to super, že teda nebylo to podmínkou, ale že teda shodou náhod vyhrál i ten podvodní svět, což není, jak říkám, podmínkou, jenom tak jsem si to teď, mě to napadlo. Ale víš, co ti to vyhrálo? Fakt to stínování a hraní si i s těma svalama, jo, prostě ve vašem věku, do těch 11 let, tohle umět je prostě hustý. Ten delfín, želva, medúza, každý ten tvor, co tam je taky stínovaný, ale tak krásně. Jako víš, co děláš. Je to tam hrozně vidět a jsi moc šikovná a je to úžasný. Tak přátelé, tak to máme dětskou kategorii. A jdeme si spustit starší kategorii TOP 30 kreseb. Je něco se dostat prostě i do těch TOP 30. Věřte mi. Já prosím vás, už já jsem tam měla třeba řekněme top 60, jo, a musela jsem odmazávat postupně dalších 30. No, je to hrozný, prostě pokud si říkáte, proč tu nejste, tak je to fakt takový otěsno, jo, třeba. Může to být. Nejde to úplně ovlivnit, ovlivňuju to já a snažím se být co nejvíc objektivní, dávám tam i kresby třeba, které úplně nejsou můj vkus, ale vidím tam, že je tam ta práce, jo, takže je tam jako mix všeho. Je to makačka teda. V těch top 10 jsem měla top 19. Takže fakt já musela zase dát tu 9 do té 30. Pokud tu jste nebo nejste, jo, proč byste tu byli? Koukám se za prvý na to, jak mi tu fotku pošlete, jo. Vy když budete mít super obrázek a přijde mi to v žlutých barvách, večer focený nebo prostě blbě vyfocený, tak já vidím tu blbou fotku a já s tím víc neudělám. Za druhý, přišlo několik obrázků a byly tam takový názvy od toho Redmi. Nevím, co to je, to nějaký telefon, ne? Redmi. Já ho neměla nikdy. A nevím, proč ten foťák, a nebylo to jediný, značí na těch fotkách to slovo Redmi a pak si to zkazíte a posíláte váš výherní obrázek, soutěžní, prostě takhle jako pokažený nějakýma logama. Tak to jsem si taky říkala, je to takový, kdyby to, jako chtěla jsem přivřít oko, ale bylo to i takový, no, prostě jsem to tam nedala. Za další, všimla jsem si, že samozřejmě ten obrázek na první pohled vypadá luxusně, což tady v té starší kategorii bylo jich mnoho. Takže jsem se koukala konkrétně, abyste si třeba dali hodně práci takhle z částí obrázku a tato byla taková odfláknutá. Tak to je pro mě pak jako takovej ten bod, že vás přesunu třeba o kategorii níž a buď se dostanete do top 10, 30, anebo bohužel nikam. Takže v téhle výherní top 10 jsou ti, co to mají všude, detail po detailu, promakaný, vymyšlený, vědí, proč to tak je a je to tak. Takže jdeme na ně. Začínáme s Andreou. Andrea má velice jako, je to takový i realistický. A tenhle styl mě hrozně fascinuje. Loni se někdo přihlásil s tímhle podobným. Bylo to jako hustý. Ta voda spodní, jo. To je pecka. Holčina krásná, nebe luxus. Je to tam celý dokonalý. Anička. Tohle je jako, jako by to byla počítači, ne? Jako samozřejmě není, je to vidět, že ne, ale a od toho nápadu, prostě po to zpracování, je to šílený. Nádhera. Bára. Bára má ty nejkrásnější mořský pany, jsem si říkala. To je prostě krása. Vidím tam tu základní, hlavní plus další. Ježiš, to je prostě krásný. Ty bys mohla kreslit fakt tyhle pany, jo. Nádhera. Denča. Denča je tady, protože ta hra nahoře s tou vlnou. Pecka. Jako to jsem si všimla okamžitě. Ty krás, ten delfín v té vlně. Ten vršek je
abnormně luxusní. Spodek je furt fantastický. V top 30 je holčina, která měla hodně podobný obrázek a já jsem vybírala mezi něma dvěma, tak to jen tak říkám. Že to, jestli to tam schválně Denča taky uvidí, že tam má jednu holčinu, co to měla hodně podobný. Ale tohle se mi líbilo víc a musela jsem vybrat jeden. Eliška, wow! Tohle je úplně úžasný obrázek. Psala tam, myslím, že na Instagramu holčina, že je to ve vodní tubě, nějak ta její dívka. A prostě nějaký to je budoucí podmořský svět, bych typla, nebo já nevím. Jako výborný. Hlavně ta ženská v té tubě je úplně neskutečně vystínovaná, plus to sklo, jako to sklo je úžasně nakreslený. Julie. Julča má jeden typ obrázku, taky tenhle styl přesně loni byl. Dala jsem ho sem taky. On je teoreticky, já si nemůžu ani říct, jako jednodušší. Ono to jako jednodušší není. Tohle namalovat ten v obličej takhle úžasný a tu dívku, a z té dívky udělala rybku, jakože je v akvárku a kouká na ní ta holčina. Jako hezky vymyšlený. Fakt super nápad. Pak to je úplně odlišný ten obrázku Káťa, která tam má jako přehršel všeho. Což jako, ale to je ono, když kouknete detail po detailu, tak každá ta trubka je vystínovaná, všude je s tím hrozně práce. Vymyslet, co tam sakra jako bude. Hele, jako hustý. Jak takovým obrázkům nemám moc co říct. Trošku podobný styl schválně mi přijde i tady od Kristýny. Přijde mi, že vás dvě, no, vás mám podle jména takhle za sebou. A je to podobný styl, obrázky jsou teda úplně jiný. A je výborný, jak máš ochočenýho toho pidižraločka. Ježišmarja. To je výborný, zase a tyjo, a jako vymyslet a udělat takhle správně tu scenérii, tyjo. Hustý. Pak tu máme Verču, u kterých jsem se zamilovala do těch kosatek. Vidíte je, ty jsou úplně, to je tak krásná podívaná. A potapička je krásná, ta se taky povedla. Hele, výborný, jako to jsou věci, u kterých prostě nemám slov. A pak je tu Vicky, která má hodně krásný podmořský svět. Obecně celý podmořský svět. Je tam, vidíte i to moře, prostě vystínovaný těma barvama. Úžasný ten zámek, holka senzační vlasy, krásný želva nad ní. Paráda, ježišmarja, vy jste neuvěřitelný. A mimochodem, ty taky máš holčinu v top 30, která má ku podivu úplně stejnou kresbu jako ty, vzadu to pozadí. Může se stát, že kreslíte třeba podle fotografie nějaký stejný, to se smí tam jde o to, jestli to umíte nakreslit samozřejmě. Ale obě dvě to umíte a opět Vikči se mi líbila teda víc, takže si v top 10. A to je všechno. A teď přátelé mi povězte vy, jak z tohohle byste určili 3 místa. Chtěla jsem hrozně poradit od Tali, ale ona mi nestihla odepsat ještě. Já jsem jí posílala kresby, že by se na to koukla se mnou, tak mi Tali neporadí. Tam je tolik stylů, jo. A každýho vkus je jiný. Vy byste vybrali tohle a tohle. Tak přátelé, jdeme na to. Já to musím vzít fakt obecně, nesoustředit se tak na sebe. A tak. Musím ohodnotit asi víc stylů teda. Jako ty vago, to nejde. Pane bože. Ježiš, to bude úplně vadný číslování, ale. Já jsem z toho vždycky na nervy. Fajn, jdeme na to. Na třetím místě se umístila Eliška. Eli, gratuluju. Já jsem tenhle obrázek musela sem narvat, prostě to je úplně odlišný od všech. Ta ženská v té tubě s tím sklem je mega luxus, takže si na třetím místě. Tenhle svět prostě musí být ohodnocený a je to hustý. Takže ti moc gratuluju. Na druhém místě, tenhle obrázek se musí umístit. Tohle je prostě nápad, co musí se umístit. Tak to jinak nejde. A na druhém místě se umístila Anička. Ani gratuluju. Na první pohled, když jsem to prostě viděla, jsem věděla, že tu musíš být. Jelikož takovouhle malbou kresbu nikdo neposlal. Takže ti moc gratuluju. A na prvním místě se umístil obrázek, který je propracovaný, vystínovaný, realistický, téměř nádherný. Tak, a na prvním místě se umístila Bára. Báru, gratuluju, vyhráváš tuhle velkou kreslící soutěž ve starší kategorii. Jako, s tímhle obrázkem nemůže být žádná prostě pře, že bys jako nemohla vyhrát. Je to krásný pro všechny, všichni tam vidějí tu práci. Takže ti moc gratuluju a vyhráváš. Prosím vás, byl to hrozný boj. Věřte mi. Chtěla jsem vybrat teda obrázek, co tam má nějaký to podmořské město, který teda bylo právě jako futuristický. Chtěla jsem vybrat obrázek, který je nejvíc nápaditej. A chtěla jsem vybrat obrázek, který je nejvíc jako takovej
propracovaný, přitom je i něžnej, jemnej a ta práce je tam hladká. Jako není to nic ostrýho, drsného, je to tam fakt hladký, čistý, nádherný. Gratuluji moc výhercům. Určitě se mi výherci klidně sami ozvěte. Pokud nebudete se ozývat, tak napíšu já, ale chci počkat, až uvidíte tohle video, abyste byli překvapený, tak mi pak napište e-mail a domluvíme se a zašlu vám výhry. Děkuji, že jste se letos zúčastnili. Příští rok, doufám, bude soutěž velká, kreslící soutěž opět. Ale pokud chcete kreslit s náma pravidelně, tak můžete si zakoupit můj vlastní skicák na dominovak.cz a soutěžit s náma každý měsíc a kreslit. Takže se budu na vás těšit a mějte se zatím hezky. Ahoj!